Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje, přeju vám hezký sobotní večer. Vítám vás na dnešním streamu, kde rozdáme novou češtinu do této hry, Fatal Frame, nebo taky Project Zero, s pod názvem Maiden of Black Water. Je to jeden z nejlepších japonských hororů a japonské série, která se u nás nepřekládá, tak jsme udělali změnu a máte to v češtině. Jo, rozdáme vám to teď za pár vteřin. Já odemknu chat tady i na Twitchi, aby to mohli taky stahovat. Příkaz do toho je jednoduchý, je to vykřičník ffm.cz. Napíšete do chatu. Jo. Jinak můžete do chatu napsat i vykřičník ahoj, pak můžete získat 10, 20 nebo 50 paškojů, pokud budete mít štěstí. No a pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až nádherných 500 paškojů. Paškojn je virtuální měna. Generuje se tu i zdarma sledováním živého streamu na YouTube. Za paškojny můžete vyvolávat interakce do tohoto streamu, pořídit si stream na přání či merch. A taky hodnotit a hlasovat, to není za paškojny, to je zdarma, na konci tohoto streamu, pak tomu dáme razítku a známku, ohodnotíme to. Jsem zvědav, jak se vám to bude líbit, jak se to bude líbit mně, protože já jsem to taky ještě nehrál pořád. Jenom jsem vám to ukazoval v tom informačním videu, tak jsem na to taky zvědavý, jinak jako třeba Resident Evil a Silent Hill jako z japonských hororů mám rád. Tak uvidíme, jestli tohle se přidá k ním taky. Jo? Jinak náš hlavní programátor, to je jeho dílo, to přeložil a dal si s tím velkou práci. On tam totiž si pohrál i s fontama a skutečně to, co tam dokázal, by jen tak někdo nedal. Jo? Jak ty fonty na tom použil i takový speciální program, ale musel si to udělat všechno ručně, ale ten umožnil tam ty fonty dodat. No, a povedlo se mu to. Měl s tím podobnou práci, jako když dělal ty fonty do The Elder Scrolls Online, takže se s tím trápil docela dost dlouho. Ale je to přeložený. Tak dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. Dneska budou dva streamy, po tomhletom dáme ještě Star Wars, kde vám rozdáme novou verzi češtiny. Tu si můžete tady stáhnout taky. Příkaz určitě budete vědět, jo, Jedi, ten Star Wars, tak můžete taky stahovat. Tak já tady jinak zdravím Marpana, Lumíra, Lucku, Jirku, Stridera, Richarda a další. Tak. Mělo by vám to už fungovat, to stahování. Jo, když to napíšete, jo, už to tam vyskočilo. Je vidět, že to Josík to vyvolal. Tak dejte echo, přijďte pak dát vědět, jak vám to běží. Návod tam máte napsané, je to jednoduchý. Máte tam adresář a tím adresářem přepíšete ten adresář, který je ve hře, takže všechny ty soubory obsažené musíte přepsat. No. Tady to není formou addonu patche, tady se musí přepisovat ty soubory. A pak už vám to půjde česky. No a pokud byste chtěli to vrátit, tak na Steamu všem známá to akce, když zajedete na tu hru, dáte vlastnosti, tak tady máte místní soubory a dáte ověřit integritu souborů hry. To se zkontroluje, zjistí, které soubory jsou změněny a vrátí je do původního stavu. Takže pak máte zase čistou tu hru, jako jste měli předtím. No. Ale přijdete o tu češtinu. To je, kdybyste to chtěli vrátit. No. No ale my to vrace nechceme, my to chceme hrát česky, tak já to jdu pustit už.
tak. Doufám, že jsem ukončil všechny klienty na pozadí, který tam mám. To teď jako nezjistím. Tak já to asi znovu ukončím. Tohle budeme muset opravit, to zní trošku divně. Končící hra si jistá, tak si předpokládá, že to hrajou ženy. Tyhle hororovky, když já nevím, kolik žen by to hrálo. Chce to možná v nějakým takovým otázce, která může být skloňovaná na muže i na ženu. Aby jsme to tam, jo. A mě to osobně neuráží, klidně, ať tam je, jste si jistá, že to chci ukončit. Tak, já si jenom chci zkontrolovat, jestli tu nemám puštěnýho něco navíc. Aby se mi na pozadí nestahovala nějaká aktualizace do nějakého jiného klientu. Znáte to, jo. Epic a cokoliv, já nevím. GOG a... Mám jich milion. Dobrý, mám je ukončený, dobrý. Tak to můžu znovu pustit teda, s klidným svědomím. Gratulace Pavlovi, jo. Pavel vyhrál. Lumír Malík je třetí. Pan Tatarka je třetí. Lumír Malík je druhý. A vítězem je Pavel 1312. Ten má 50 paškonů. Tak já Pavlovi zatočím kolotočem. Jinak se nám to tady i blbě klíčuje, tak to taky budu muset opravit. Ono tady je svítil sluníčko, tak jsem to měl přes jiný filtr. Teď už je to dobrý. No. Tak. Takže Pavlovi. Pavlovi hodně štěstí. A Pavla 1312. No a co se týče Pána prstenu, tak Gluma, tak to budu hrát v pondělí pak. Mě to baví, já se na to těším. Já už to chtěl hrát zítra, ale zítra to nestihnu. Abych to nejradši dohrál. Všichni tam dávají 2 z 10 a já si to užívám. 20 paskojnů, jo, Pavle, tak aspoň něco. Já tady poběží možná nějaký video. Ne, už jsem myslel. Jako dlouhá nečinnost, tak si něco... Jo, něco, hele. Nevím, nic. Já jsem myslel, že tam ukážu nějaký gameplay třeba. Takže 20, Pavle. Není to moc, ale lepší než nic. Takže máš 30 851. Tak já se nechci nějak extra opakovat, protože jsem vám to četl vlastně, jak jsem oznamoval tu češtinu, tak ten příběh jsem vám říkal. Ta hra vyšla na Steamu v roce 2021, ale není z roku 2021, je myslím starší, možná 2018. Tam vyšla v rámci výročí, 20. výročí tyhle hororové série Fatal Frame. No, jinak Project Zero se říká v Evropě Fatal Frame, v Americe, a Zero čistě jenom Zero v Japonsku. Tak jenom abyste viděli, že ta hra může být i pod jinými názvy. Jo. To tak je u více her. Že... Já vím, že Resident Evil někde bylo jako Bioshock a někde jako Resident Evil, a takový her je víc, který mají jakoby zažitou jiný název v jiný, jakoby, jiným kontinentu. Tak, má se to odehrávat na posvátné hoře Hikami, jo, jsou tam záhadné události, je to duchovní místo, chodit, no a my budeme hrát celkem tři postavy, tady jsou, každá z nich zkoumá tu horu a zajímá je ty tajemství a tak, jo, takže asi není co k tomu speciálně dodávat, máme k tomu češtinu, tak nám to tam poví. Tady vlastně je napsaný 2015, že jo? No, takže asi tak, no. No to možná je jakoby remake, že je malinko třeba vylepšená, jo, 2021. Ale základ je z roku 2015, teda tady podle toho, co vidím. Já se ještě jednou zkontroluji nastavení.
kdybyste tam našli chyby, jakože tady budou v tom překladu, tak to hlašte na Discord, odkaz máte pod videem, tam jsem udělal už novou jakoby sekci hlášení chyb FF, jako Fatal Frame, FF a M, jako Maiden, jo. Takže FFM. Tam udělejte screen vždycky, ale jenom takový důležitý věci, jo. Tohle už jsem měl i v jiný hře, oni to označují jako NA, ale mělo by to být jako ANO česky. Tak to bych chtěl opravit, aby to nepletlo. Jo, když dáte to druhý, tak je vypnuto, to je jako zapnuto, to znamená. A možná česky by bylo fajn, kdyby tam bylo napsané zapnuto, jo, abyste se nedivili. Dobrý. Já se synchronizuji ještě v obraz se zvukem. Dáme to znovu od začátku, vy už jste ten začátek někteří, co koukali na to oznamovací video, asi viděli, ale ono bylo krátký, takže já to stejně projedu znovu. Tak, jsem si to synchronizoval a jdem na to. Spustíme novou hru, tak přesně. Lumíre spokojený. No, víc pařanou za to děkovalo. Já řekl Bioshock místo Biohazard. To samozřejmě jsem myslel Biohazard, ne Bioshock. Tyhle. Už mám z toho šok, co tady povídám. Ale vy jste mi rozuměli, co myslím. Samozřejmě jsem myslel Biohazard, ne Bioshock. A už mi taky by to nemyslí. Tak. Prolog, jo, to je ta hora. Záhadná. Tam záhadně lidi mizí, tak proč tam lezou na tu horu? Ale možná, že oni se tam objeví sami, že někdo unese nebo tak. Nějaká dívka se tam objevila, probudí se v nějaké staré napůl zatopené budově. Tím to začíná. Je to v blízkosti té hory. Jinak teď už to streamuju v HDR-ku, to oznamovací nebylo, teď by to mělo být lepší, vizuálně ještě. Hogwarts Legacy budu hrát zítra. Jo, nevím, jestli dáme novou verzi 0.92 zítra. Uvidím, kolik tam bude změn editační, pokud ne moc, tak to nemá smysl dělat každý týden nějakou. Tady rugby fan se ptá, co to je, jestli pokračování. No pokračování je spíš to, co vyšlo před rokem. Vyšlo jakoby regulérní další díl. Jinak kdyby jsme to brali jakoby na čísla, tak je to snad už pátý díl. Jo. Ono to má jako fakt dost dílů, není tam číslovka 5, ale co jsem zjišťoval, tak je to vlastně jakoby... Někdo to jakoby neoficiálně značí jako Fatal Frame 5. Jo. No na CD case se to dá koupit za 500, no. Já se přiznám, že jsem ji tam koupil. Zrovna na tom CD case. Jinak to stojí víc. Jinde. Slevy jsem na to neviděl, to jo. Na tyhle japonské, jedině, že bude nějaký japonský týden. Jako bývá třeba v Lidlu čínský týden slev, tak bude třeba japonský týden herních slev. Já jsem se nějak... Nastavit ten zvuk, to nějak nevyhovuje. Jako levný to není, no. Jsem si říkal, že to pro vás asi finančně bude problém, ale tak vidíte sami. Já zdravím pařana, třeba budete mít štěstí a seženete to. Se musím rozhlídnout, tamhle vidím východ, no. Thank you.
Zvuky jsou mazec, vy. Nemám to stišit trošku, to je psychodelický, tyhle. Já jsem si to musel stáhnout na sluchátkách, mě z toho hrabalo. Chcete stáhnout zvuky trošku? A ono to pak přestane, ale... Nevím, kdo byl zvukařem této hry, ale a zajímalo by mě spíš, na čem ujížděl. Dobrý, uložilo se to. Musíme odtud najít cestu. Pryč. Já zdravím Michala, to je příznivce japonských her a hororovek všeobecně. Tak to asi budeš z této hry nadšenej, možná. Tak zrovna to Pavel psal, na tuhle hru by tady měl být Michal. A Michal hned před tebou to tam napsal, že je tady, hele. To jste se tam ve vteřině jste to napsali oba. Jste mysleli na sebe, hele. Na konci chodby je světlo. To je naděje. Tudy možná existuje cesta ven. Možná, jo. Horizonu chci taky pokračovat, to víš, že Martine, mám toho hodně, no. To bych asi nesměl chodit do práce a streamoval bych je odpoledne. Pak bych to všechno dohrál. Otázka je, jestli by někdo na to koukal, ale... Tak bych se nedoplatil za elektřinu, víš? A hrozilo by mě, že nebudu mít na nájem ve finále. Mám na míři fotoaparát, jo. Já mám nějaký foťák nebo co? Jak to myslí? Čím to psali? LBčke? Žádný foťák nemám. To je asi, že se na ně podívám. To já to pak musíme zkontrolovat, jestli to tam fakt mysleli, nějaký foťák. A myslím, že asi ne. To mysleli pohled asi. Přiblížený. Bráchu Michala jsem potěšil. Jiného Michala. Ne, že by to potřeboval. Anglicky umí, ale má radost češtiny. To je hezký. Podrž LT. Ty vole. Tudy uteču. Dobrý. Musím na ně použít foťák, jo. To já nevím, jak se vyvolá ten foťák, to. Nějaký LT psali. Není to tohle, ten menu. Co vám ještě neukazoval, to vám můžu ukázat. Já děkuji. Honco, díky. Poslední save asi před 3 minutama, to se asi ukládá samo. Manuál. Aha, manuál je někde na internetu. Nevím, to má. Ještě zkusím jiný tlačítka, jestli se mi ten foťák nějak nevyvolá. Nic to. Běhá jak holka, veď, protože je to holka. Mohl bys se mít mamince, no, ta by mě dala to. Já jsem se ve 20 asi odstěhoval a bydlím sám od té doby. A už bych se nevrátil, tohle. Bydle u rodičů, tohle. Stačí, že dáte vykřičný maminka, to stačí. Ona sem přijde z večeří. Co to tam vylízá? Nějaký duch nebo co? První díl téhle série, píše Locka, vyšel ještě na GameCube. To já mám tady Nintendo...
A ta má v sobě i GameCube. Hardwareově integrovaný. Takže já ten Fatal Frame můžu ten první zahrát klidně ve stroji času přesto. To jsem nevěděl ani, vidíš? Děkuju, Ludko. Já to stiším, tě vole. To je za hlučné. Ty vole. Co jsem já tady četl předtím, tak tam psali, že ta série od PlayStation 2 dostala se i na první Xbox. A třeba jak píšeš, tak se dostala i na ten GameCube, no. Ale začalo to na PlayStation 2 původně. No, teď to vypíše Michal, no. Tahle hra se objevila na Steamu v roce 2021, ale není úplně z toho roku. Já myslím 2015 nebo 18. Ale pak v roce 2022 je nejnovější pokračování téhle série. To je jakoby šestý díl. Ten jsme nepřeložili, ale když tohle bude mít u vás úspěch, tak to třeba přeložíme taky. Jo? A jinak to má na Steamu velice dobrý hodnocení, tahle ta hra. No, velmi kladný recenze. Takže to jsme měli prolog, tam jsme z vás nic ani neudělali. A teď začínáme první mise. Hele, česky. Jinak já jsem to říkal v úvodu, to oznamovacího videa, jak jste si všimli, tak některé věci přeloženy nejsou, protože jsou formou v obrázku, včetně toho menu tam. Ale když pak v tom menu projíždíte ty kolonky, tak se vám to dole píše česky. To přeložit nejde, to bys musel grafik to celý nechat umazat a přepsat tam česky. No, to by byla grafická záležitost pak. A to my nepotřebujeme. Teď jsou teda do Photoshopu integrovali AI a je možný vybrat část, kterou chcete odstranit a nahradit inteligentně pozadím, který to domyslí. Takže by to zmizel celý ten text. Bylo by to, jak to nepoznáte. A pak byste si tam mohli dopsat originálně, co chcete. No. Takže taky by to šlo vyřešit. Dneska už jsou na to techniky. Co tam hezky opíšou, já jsem to ještě nepřečetl. Tam se předává určitá jedinečná schopnost na té hoře. Říká se jí čtení stínů. Hele, není to s tím foťákem nebo něco? Umožňuje uživateli zobrazit stín nebo stopu někoho, kdo se ztratí za nevysvětlitelných okolností. Tak vidíte jeho stín. Je to takový nepodobný jako psychometrie, která se praktikovává jinde. No a tahle ta žena, Yuri, má schopnost číst ty stíny. A mohla by být v budoucnosti talentovaná ve stínovém čtení, když ji vezmu s sebou. Tak jo, tak vezmeme. Má talent nadání na stíny. Tak přijímáme do týmu. I thought that I'd be scared of death. But I can't even cry. No na ty rody moc nekoukejte. Bych chtěl přepsat všechno do ženského, protože tady se bude hrát jenom samý ženský asi to. Yuri? What we're looking for should be in here. This is an excellent chance for you to take the lead. Here, take this. Ah. This is a camera obscura.
It will let you see the unseen, including the clues that will help you find what we're here for. This is your opportunity, your first case. Teď máme ten foťák konečně. Mě to tam psali o foťáku, žádný se neměl. Mě to nešlo vyvolat. A Michal říká, ale budeš mít foťák? No teď už ho mám. Jestli jsem se vzal hnědý trenky, aby to nebylo poznat. Myslíš, že se z tohohle poseru? To spíš ve VR-ku, v tom Village. Tohle. Tam jsem byl trošku připosraný. Hezký boty, kočanda. The camera obscura photographs the netherworld, a whole other world separate from our own. Tak, fotečka. Za to dostávám nějaký body, jo. 1841 bodíků, jo. That world that we see through the lens is not unlike the afterlife. Make sure not to draw too much interest from the things you see. If you aren't careful, you might be drawn into the netherworld yourself. Tak asi se vám... Nemůžu se přiblížit, já... V obličeji to už jsme fotili, tak tohle teda, no. Bo oba, jo, oba takhle. Abych tam měl... obě věci najednou. Ale já si můžu otáčet takhle, na vejšku. Oni chtějí, abych to dal všechny tři kruhy, no tak to musíme na vejšku v tom případě. Když podržím LTčko, tak to jako uzamknu. Byla portrétová fotka, přiblížena a rozmaže to v okolí. Klidně můžu pořídit víc snímku, prej, netoč tou hlavou, ať to mám ve vodorovný poloze. No já myslím, že dobrý. Co to je za fotku, to byla posmrtná fotografie. To jsem nefotil já teda. Rybár mi doporučuje poslední obtížnost. To nejtěžší, abych dal. Jinak díky za lajky, dejte like, máme novou češtinu zase. Málo lajku, 30 jenom o studii. Teď se můžu zobrazit mapu. To jsou takový nějaký, tady, to je jako mapa a tady mi ukazují ty fotky, nebo tak jako co, kde je základní. Moc tam toho teda nevidím. Můžu také stisknout LB a X. A kdykoliv něco to zachytím. Momenty a oblasti. To je ono, to je ten režim. Zde můžu libovolně umístit postavy a duchy a manipulovat s nima, abych udělal dokonalý snímek. Pak si to vyfotím foťákem, jo. A to je režim fotografování. Tady to můžeme dát vysokou saturaci. To vypadá líp, že jo, možná. Přidat tomu rámeček nějaký, se můžeme fotit s těma duchama. Hloubka pole, ohniskovou vzdálenost můžete měnit. Clonu, to zrovna vidět není, asi takhle musíme dát. To mám zaplý, nevím. Nepřátelé, jestli mají být. To NA by se měli změnit na zapnuto. To není hezké. Ale dobrý, no.
Jo, já tam nemám žádný objektiv, co nevím. Optopole. Nic to nemění tady. Jo, teď to mění. Teď je to rozmazaný. No, to si můžete vybrat, aby v popředí to bylo ostrý a pozadí třeba rozmazaný. Tak jo, tak to se dělá teda LB a X, jo. Zkusím na to myslet potom, když budu chtít něco vycvaknout strašidelně. Jinak grafika pěkná. Taková na jednu stránku jako retro, ale zároveň je to taky hezky vyhlazený, takový jako remakeový to. Jo. Retro v novém kabátku by se dalo říct. This is a postmortem photograph. It's not just a normal photograph that was taken to mourn the dead. It's why Ren sent us here. To, jak ty kozí naskakovali, všimli jste si to? Tady, a je to jako hezky nasvícen, tak je s tou baterkou taky dobrý. Retro určitě někdy dám, no mohli bychom dát třeba tohle v retru, Resident Evil 4 v retru, ty původní, na výčku třeba. Fatal Frame ten první, když teď máme tenhle. Lucka nám to připomněla, že to je na GameCube, tak GameCube. Asi dáme někdy retro, no. Ježiš. Že bych si to vyfotil. Už to zmizlo asi. Yuri, wait. I can sense something. Když podržím RT, tak mu to pomůže nalézt stopy. To je stopa ty stíny. To je asi ta její schopnost vidět ty stíny. To se dělá RTčkem. A tam mi ukazuje, kam mám jít teda. Ale já to ještě tady omrknu. To zmáčknu, tak ono, no, ono mi to ukazuje ten, toho ducha. Dobrý, tady nic není. Tak jdeme podle toho ducha. Teď je otázka, jde tam, nejde po schodek nahoru tudy. Já jsem ale zvědavý, já bych se tam šel podívat. Come on, this way. A ona mě tam stejně nechce pustit. Come on, this way. A to je, já jsem se chtěl podívat, tak dobrý, tak nemůžu. Duch to nechce, ani ona to nechce. Byl to stín minulosti, kdo ví? Možná jo. Lehce si to stmav. Chcete to stmavit? Rudo, půjdeš do Resident Evil 4 VR, jak to oznámili na showcase. Určitě, ale já nemám dohraný ještě ve VR to Village. Normálně jo, ale ve VR ne. Ale jako zahraju to určitě. Chcete to stmavit? Lehce. Jo. Můžu. To vypadá líp asi. Byste si pak nestěžil, že to moc tmaví, ale... Tak jenom lehce se vám to přitmavil. No, takhle.
Místo, kde jsou stopy minulosti velmi silné, můžeme vidět ozviny minulosti. Darby taky tam. Teď se musíš skrčit Bčkem. Zajímavé. Tak ještě jednou Bčko. Škoda, že ta kamera nejde víc oddálit. Aspoň to, možná v nastavení by to chtěl. Bych ji viděl celou. Maybe it's in this room. Otevřít. Dveře jsou zamčené. Appears we need a key. Try using the camera obscura. Když se rozhlédneme kolem objektivem kamera, můžeme si všimnout, že reaguje na předměty, které nejsou normálně viditelné. Aha. Takže použijeme foťák, uvidíme věci, které bychom i neviděli. Máme to pak vyfotit. Možná tam taky objevíme nějaké stopy. Ypsilonem se přepneme do režimu fotografování. Aha, tady něco vidím. Já to vyfotím s vámi. Na fotce něco je. Něco tam je. Ze skříně vychází světlo a na komodě je panenka. Tam to může být klíč. Skříň a panenka. No, pokud bychom to chtěli znovu zobrazit, tak si to najdu někde. Poznávací znamení v rámci položky záznamy. A já si z tohohle udělám screeny, takovýhle blbosti opravíme. No možná, že to tak ani třeba jinak nejde, protože programátor říkal, že to nejde ani v SMO editovat z toho důvodu, že tam některé slova musí mít určitý počet písmen. Takže možná, že to tam musel takhle nějak udělat, já se pak zeptám, aby to vůbec mohlo být počištěné. Ale nešla by tam prázdná mezera místo toho. Já se pak na to zeptám, jak to je, jo? No, je to komplikovaný s touhletou češtinou. Škoda, že to nemůžeme editovat sami, no. Tak. Pro toho, kdo je neznalý angličtiny, tohle je jako spása. Každopádně. Já ještě zkusím použít, něco ještě nevyfotím, už asi ne, to byl jediný. Tak jdem dál. Otevřeme. Jo, my potřebujeme klíč a musíme najít ten klíč podle ty fotky. No a kde? To se musím vrátit, tak asi jo, se vrátíme. Tomáš se ptá, jak je na tom Gloom s češtinou. Stáhni si to normálně tady ze streamu, Tomáši. Jak to je ta zkratka? Vykřičník. Lotr.cz. Lotr.cz. Že jo? Napiš to do chatu. Je na tom dobře Gloom s češtinou? Jsi viděl, ne? Videa z toho jsem dělal. Podržení RT. Je tam zaprášená kniha, možná to někdo upustil, kdo ví. Ta hora Hikame byla dlouho považována za svatou půdu. Po staletí byly lidé přitahováni k mnoha podsvátným svatyním a místům uctívání, stejně jako přírodním prvkům, jako je Twin Peak, Pool of Purification, se kterými se sami zachází s velkou úctou. Horu si oblíbili i turisté pro svou krásu, průzračné vody, staré tajemné lesy, horké prameny.
hostinec byl opuštěný, bez návštěvníků. Hora se nikdy nespamatovala z ničeho sesuvu půdy, který tam před mnoha lety utrpěla. Svatyně, ta cesta na tu svatyně, na vrchol byla odříznuta a tok vody po celé hoře byl změněn, což navždy i pozměnilo krajinu. Nové silnice, které byly ve výstavbě, musely být opuštěny. Takže to turistika už tady nevládne. Místo toho se hora bohužel proslavila sebevraždami. Takže sem chodili lidi ukončovat svůj život. No a to bylo taky potom důvod, proč sem začali přicházet ty okultisti, no, protože je to vzrušovalo. Mám použít zase to foťák, jestli tam něco napne. Jdeme podle ty fotky najít tu skříň, nebo co to tam psali, tam bude klíč totiž. Na fotografii je starý pokoj v japonském stylu. Měl bych hledat ve staré části hostince. No a kde je stará část hostince? A tak tudy nechcem. No, jak se dostanu do staré části hostince? Podle mapy, ne? Kde je mapa? Čím se to vyvolává? Jsem tady někde. Ten manuál to nechci. Počkej. Tady je mapa. Stará část hostince. Jo, tady je to zavřený, tam nemůžu. Ne, musím tudy. Zdravím Tenku, čau. Neproleze to, ne, že se skrčí o něco. Neproleze. A mě to nechce pustit na druhou stranu, přitom tam je jasně, vidíte, to vede takhle, do té zatopené části. Tam nemůžu a tady je to zamky. Tak musíme ten klíč někde najít. Tam bude někde tady poblíž něco. A tam mě to nepustí, tak musím ho spát. No. Je tady rychlý běh. No. Je tady rychlý běh. Je. Musí se to držet LTčko. To bude tady teda. No. Jsme zase zpátky. Tak použijeme ten foťák. Hezký ksichtík. Mně se stejně ty japonské hry líbí. No, něco mají do sebe. Ty jo. To poprosto to fotit asi. Tady asi budu potřeba nápovědu to. Tady se můžu nějak přepínat nějaký typy objektivů nebo co? Chceš vyfotit takhle celá? To my nepotřebujeme. Tady jenom jeden typ pamětí. Já se ještě jednou kouknu na mapu. Sem se nedostanu a se mě to nechce pustit. Chápete to? A jiná cesta není.
Že mám jít do hostince, a jak se tam asi dostanu? Když dveře jsou zamčeny. Já se kouknu ještě jednou na tu knížku. Třeba budu z toho chytrej. Kde je tady ten normální inventář? To bude někde tady? Jak se to vyvolává, ten normální foťák? Tady, X-kem. X-ko je klasická mapa, potom tady věci, nahrávky. Posvátná voda, blinková medicína a film 07. To je to, na co fotím. Na kinofilm sedmičku. Kamera. To můžeme vylepšovat, jo. Za body. Tady tu kameru. Fotografie. To je to, co jsme všechno vyfotili. A tady je nějaký seznam těch duchů potom. No a kde mám ty fotky, co jsem tam viděl? Tady píšou, starý film je ve špatném stavu, ztratil většinu své schopnosti vymítat duchy. No, musíme to asi vylepšit, aby to pak vymítalo toho ducha. Ještě nemám body na to. Tak tady asi. Chcete vybavit film typu 07? Ano. Dva, sváně. A to už asi vybavený mám. Tady to je, takhle. Item, tokens, nová kolekce, cutscény, poznámky. Jo, tak dobrý. Takže tady posmrtná fotografie. Je to přiblížit? Bych si to prohlíd? Asi nejde. Tam bych to chtěl z větší blízkosti. Snímek skříně, tohle je větší. No, tak sem se potřebujeme dostat. Tam je něco, svítí něco na police a tam je nějaká hlava, něco, no. Prohledej vše tím foťákem, jo? A budeme hledat, no. Pán hory, kam to jsme četli. A to je cutscene, a to si můžete přehrát znovu klid. Tady je napsané to ovládání. A tak dále. To je nápověda. Tak to zkusíme ještě, no, já zkusím ten foťák. Ono by to mělo jakoby... Mě to rozsvítit, že jo, nebo něco. Tam jsou takové značky. U ní mi to ukazuje akorát, ale ta jedna, a to už jsem tě fotil, to nepotřebuji. Tady už to nic nenajde. Budeme hledat teda, no, ty fotíky, asi něco. Tak tady ne, tak možná tady na druhou. To zase, budu se podívat tam. Hele, tamhle možná. Tohle. Na to dám foťák. Jak to tam svítí? To je zajímavý. Že jo? Kdy to jsou dveře nějaký? Kdy jdou otevřít? To ani nevypadalo jako dveře. To tady to mám hledat. Mně to ani nenapadlo, že to je klikat. No to je ono, to jsme v té místnosti. Tady bude ten klíč. Máme ho. Wow, pecka. A ono mi to jako blbci ukáže, kam ten klíč použít. To já už vím. Zase tak blbě něco. Ježiš, duch. Ale kamera, můžeme udělat fotku. Ježiš, on mi zmizel. Tak vyfotíme tohle. A to není duch. To jsem to měl stihnout, když to nabídne vyfotit ducha, tak on pak zmizí. Jsem to nestihl. No tak příště, no. Jsem myslel, že tam zůstane.
Já dám režim ještě ty kamery, jestli ještě něco nenajdu na vyfocení. Šaci nic. No. Tak dobrý, tak jdeme dál. Somewhere in this room. Take a look around. Někde v téhle místnosti to má být, co hledáme, tak se porozlíme, tak to uděláme foťákem. To je jasné. Try searching with the camera obscured on. Hele. Něco tam je. Pouhým okem je to třeba neviditelný, ale kamerkou to uvidíme. Toto kamerkou. Že to můžu přiblížit. Tak uděláme fotečku. Jo, hele, ono to potom takhle. Jo, to bylo správný. Musíte to ještě otočit. Aby to zčervenalo. To je nějaký album našla, jo. Kvůli tomu jsme sem přišli? Kvůli té knížce? Se nám to uložilo. Zkusím ještě kouknout, jestli něco neuvidím tady. Ta záhada Blair Witch, to bylo taky takový, že jste používali foťák, že jo? Co si pamatuju, to bylo jist. Taky se udělala z toho hra, to jsme tady hráli, si pamatuju. Bo v lese. Původně to byl film, dokumentární, na způsob dokumentů. Je to byl zase duch, to jdeme se k němu podívat. Searching for objects like we did just now might be easy. Já se ho chci vyfotit. Psychometry allows you to see the psychic imprint as a shadow. To se tam nedostanu. Ty dveře se zavřou zase, tak já na to prdím. You might end up seeing something you wish you hadn't. Použijeme schopnost, která nám ukáže. Kam máme jít? Mám k ní jít. A nahoru jsem se vůbec nemohl podívat. To mě tam vždycky řekla, že ne. Zase nemůžu tam jít. Takže se nedozvím, tam asi nic není. To jenom ti lidé pocit, že tam něco je. Dobře. Tady asi můžu dát foťák. Se objevila taková šipka, to vždycky něco znamená. Tam něco bude. Duch, co jiného.
Kdo se lekl? To je vyfotilo ho, dobrá. On nemá rád fotoblesk. Já zdravím Pařany, zdravím. Díky, bojíte se už? Už teče krev? Ježiš. Duchové se snaží nás popadnout, vole. Tak bojuj s nima. Vyfot. Musíme natáčet ten foťák a pak cvaknout. Jo. Ustoupil, když jsme ho vyfotografoval. Tím bojujeme s duchem, aha. No, občas musíte ten foťák správně natočit, abyste mu ten blesk dali správně do očí. Show zaostřit. RS. Tím dostává šoky. Terapie šoky. Já mu to musím do ty fotografie dostat i to kolečko, asi předpokládám. Tomu nedělá dobrotu. Tam byly tři kolečka. Občas musíte na výšku teda, teď. Ani jsme ho zabili, to ještě ne. Teď to zčervenalo, to jsem měl použít. Že to úplně se vorámuje. To bude nejvíc. Jsem zaměřen na tu hlavu totiž. Pak si chtěl správně otáčet. Nevím, teď to nic nedělá. Musí ve středu obrazovky a potom podrže LT. Jo. Přiblížit, jasně. A pak to ještě otáčet správně. To je jak nějaká minihra s tím focením, to mám. No, už to červeně. Co bylo mi to počerné? Teď! Teď ho to sundá. Jo, jak to červená úplně, tak je po konec. Tak jsme ho zabili. Nezabili, on to je zase tady další, to je. Ty vole, mě čapnul. Já můžu cvaknout a pak musím taky počítat s tím. Že další cvaknutí vyžaduje určitý čas. Takže musím vážit, kdy, teď. Musím to mít načasovaný.
jako když střílíte a pak vám dojdou náboje, tak než nabijete, tak to trvá. Teď. Tyba, teď mi to nejde cvakat, když tam jsou všechny. Už. Dobrý. Na hlavu musíš. Na hlavu a pak všechno ostatní. Už zašel za stěnu. Jak dlouho to ještě budu dělat, ten režim? Tohle, ten nekonečný. Už je tady. Tak. Jo, se počkám, až to půjde vyfotit, teď. To bučej, u mě včapne, ty vole. Dobrý. Já už ho chci zabít. No konečně, teď už snad konec. No to byl proces. Až je to vyčerpalo, to focení. To je úděl fotografek, vidíte? Nemají to lehký fotograf, ale vůbec nemají. Michal si koupil stream na přání a odečetl tě to, Paško, neviď, za ten Dark Souls 3. Já jsem koukal, že máš nějakých 10 000 Paškonů, máš furt hodně Paškonů teda. Koupil jsi to, víš, že jo, na minulém streamu. Já ti to udělám, ten stream, neboj, to víš, že se dočkáš. Sims má taky Michal rád, to bude příště. Teď bude Dark Souls. To by si mohl koupit na přání ty, Lucko, jestli chceš, Simsy. Máš taky nějaký paskoně, ne? Nějaká poprava nebo co? Rituál nějaký, a on já ji chce zabít, fakt, že jo? To jich sekla nožem nebo co? A krev tam nebo? Schodila jí do bedny. To je krev tohle? To možná, že to má? Hm. To je další postava, to už je třetí asi, že jo? Kterou tu vidíme. Měli jsme jednu, ta byla v té zatopený tý, pak jsem měl tuhle. To mají být tři postavy celkem. Mr. Hojo? Který se dostanou na tu horu. Hisoka, what does she want? She found the photo book. She did? Yeah, here, take a look. To je Kojima za mladá, ne? Nebo Kojima se říká. Michale, jak se vyslovuje? Kojima nebo Kojima? Kojima, vej. Měl jsi přes 12 000, strhlo se ti to. A ve středu nebo ve čtvrtek? Dobře, dáme. Tak já ti dám vidět, středa nebo čtvrtek to jistí, jo? Zatímco se Jure učil o čtení ze stínů od Hisoky, využil schopnosti získat album posmrtných fotografií ze zničeného hostince na Hořejkami. Album si vyžádal jistý Ren Hojo. Když se Ren probudil ze zlého snu, zjistil, že to sužuje nejistota.
Byl to opravdu Jensen? Zdálo se mu to, nebo potlačená vzpomínka z dětství to mohla být? Toť otázka, která ho už nějakou dobu sužuje a stále nedokáže přijít na to, co je na tom pravdy. První kapka. Hele, první kapka myslel jako první akt. Udělal jsem to na C-čko. C-čkovej hráč jsem prej, to vole. 27 minut, jo, jsem to jenom hrál. Přitom stream běží hodinu. No dobře, no. To není moc C-čko, ty vole. Skupina C. To jsou tak Slováci v hokeji, ne? Nebo ty jsou D, my jsme C. Jak jsme dopadli v hokeji? Dostali jsme na prdel, že jo? Už žádný semifinále, nic, že jo? Čtvrtfinále už vůbec ne. Tak jedeme druhou kapku teda. Druhá kapka krve. Tady si můžeme kouknout na outfit. Můžeme jí dát nějaký jiný, to stojí prachy. A ukážu aspoň, jak to vypadá. Oni to chtějí, abych to koupil. Ale já nevím, jak to vypadá. To musí nejdřív ukázat, ne? Koupím za 10 000 bodů, mám jich 6 000, tak to ani nekoupím. Na to stejně nemám prachy, ale že to neukážou. No. Tak jdeme další, ještě dáme jednu epizodu, ještě chvíli můžu hrát. Tak jdeme dál. Teď si můžu volit obtížnost, a tam byla taky na volbu, to ani nevím. Snadné, normální, velmi snadné, snadné. Ty vole, co to je za obtížnosti? Tady... No tak asi normální. To je pro hráče, který si chtějí hru užít. A ty, kteří to dají snadný, ty si užít hru nechtějí, jo. Tady se nezaznamenává skóre. To chci, to skóre. Tady se taky skoro nezaznám. Dáme normální obtížnost. Zdravím Pařany, díky za lajky. Kde je kamera? Tady. Málo lajků. Dejte. Zdravím. Tak, potvrdit. Ale můžeme vylepšit něco. Blinková medicínka. Posvátná voda. Čistící uhlíky. Čistící plameny odstraňují vlhkost a skvrny. Nebude tak vlhká. To klidně být může. Když zemřu, tak mě oživí. To stojí hodně, 10 000 bodů, to nebudu utrácet. Medicínka. Obnovuje zdraví. To těch mám dost, 10. Já nic nepotřebuji asi. Typy filmu. Tenhle není efektivní při vymítání duchu. Načítá dlouho. Čím lepší film, tím ty duchy líp dostanu. Podsvěcená folie, která se rychle načítá. Tohle bude rychlý načítání. No, to je docela dobrý. Tak asi tohle bych koupil. Můžu koupit vícekrát, jo. To jde využít jenom tohle čočka. To můžu koupit jenom jednou. Víte co, já si našetřím na tu čočku a pak si ji koupím. Jo. Nebudu teď utrácet, pak se koupím za 10 000 tu čočku lepší. Second drop, drop, oni to nazvali jako slza, no, oni to nemůžou, že jo, to bylo. No, drop je jako slza. Od úvodu z Jury do čtení stínu v opuštěném hostinci
jak je tam četla. Uplynulo několik dní. Od té doby Hisoka někam odešel a nevrátil se. Yuri se bojí o Hisoku, ale není si jistá, jak a kde začít hledat. Když sedí a čeká v obchodě se starožitnostmi, objeví se dívka jménem Fuyuhimino, která tvrdí, že přizvala Hisoku, aby jí pomohla najít pořešovanou osobu. Nebo spíš, která tvrdí, že hora Hisoka jí přizvala, aby jí pomohla najít tu pohřešovanou osobu, což je ten Hisoka. Tak, to jsou ty tři postavy tady, no. Tak už víme, jak to je. Takže dvě dívky budou spolu hledat chlapa. Bych to tak viděl, že jo? Si tomu dobře rozumím. Spíš kapka, jo? A co jsem říkal, že to je? Drop? Kapka? Ne. Slza? Já jsem říkal slza? Ne, kapka. Jak se tomu říká, že to je kapička štěstí nebo tak něco? Excuse me. Hello? I'm looking for Hisoka Kurosawa. Is she here? Oh, I'm sorry, but she stepped out. My name is Fuyuhi Himino. I've been waiting for her to tell me if she could help me find someone. I still haven't got a reply from her. You're looking for someone? She might have gone to the mountain. Mount Hikami. Mount Hikami. Someone told me that they saw my friend there. It's an infamous suicide spot, isn't it? I don't know why Haruka would go to a place like that and without even saying a word to me. Don't worry. As soon as Hisoka gets back, I'll tell her. No, that's fine. I can't wait any longer. I'll go look for her myself. Já zdravím jinak Josefa, díky za člena. Come back. Hrál jsi Summer Car? Letní káry? To jsem nehrál. Díky. Případ pohřešované osoby. Hisoka odešla před několika dny a už se nevrátila. To byl chlap, ne Hisoka. Odešel. Aspoň myslím, ne. Hisoku v pokoji nahoře. Možná zanechala nějaké se. Je to chlap nebo ženská? Já jsem měl za to, že chlap. No zjistíme, až půjdeme do toho pokoje. To poznáme, jestli to je dívčí nebo chlapecký pokoj, ne. Jdeme to prohledat ten pokoj. Hisoka bude chlap. Já tady foťák nemám u sebe, ale vždycky tíkají hodiny. WC. Podívám se na záchod. Toto je zákaznická toaleta. S Hisokou se střídá v čištění, kdo bude čistit hajzl. Teď mám mít týden Hisoka. A Hisoka se někam to ztratil. Jsi měl najít, abyš vyčistil ten hajzl. Se schoval možná právě proto, se ztratil, protože nechce čistit ty hajzlíky. To je dost možný. Sebevražda nahoře Hikami. Zvěstí o sebevraždě. Teď se dozvíme, jak se to místo proslavilo těma sebevraždama. Dívky z černé vody. Jo.
bývají spojovaný s těma, že se tam objevují duchové. To jsem viděl na začátku, asi těm hra začala, tam byly nějaké dívky ve vodě, černé vodě. Říká se, že když tě najde jedna z těch dívek, tak tě dovede na smrt. Ti, kteří ji zachytili pohledem, už nikdy horu neopustí. Nesmíme se na ně koukat. Existují příběhy o přízracích nahoře Hikamu. Tyba, to je strašidelný docela, že jo? Mnoho lidem, kterým bylo zabráněno spáchat sebevraždu na té hoře, tvrdili, že viděli dívku nebo některého z těch přízraků. A měli silné nutkání se zabít, ale někdo je zachránil, aby to neudělali. Jinak by se zabili. To je úplně psychicky, je to úplně zmanipuloval. A potom, máme tady ještě kniha o hoře Hikami, zase tradice. No tak to už je stejné, co jsme četli. Tam není nic novýho. To už jsme četli, to stejné, jako jsme měli předtím. Jdeme do toho pokoje. Já bych si, kdybych si vyvolal, čím si to vyvolám, s X-kem. Tam jsem někde na té fotce. To je fotoalbum. Někde jsem měl označený ten pokoj. Ne? Poznámka, nevím, kde to bylo. Bych věděl, který pokoj to má být. Teď to nevidím, to nevím. Ve fotkách to není. Na mapě. Jo, tak to je označení na mapě. Hisoku v pokoji X-ko. Jo. No tak to jsme u něj. Tečko. Bych měl být u něj. Není to tenhle? Jde otevřený. To bude asi on, teď jsem tam stál na tom. Jo, to je jeho pokoj. Je, on má rád tradiční japonský styl, tak to má v tom stylu. I ty dveře byly takový tradiční japonský otvírací. Tak se může prohlížet zrcadlo, je to hezké. Je to staré celovečerní zrcadlo v japonském stylu. Ale... Vzít? Něco můžu vzít? Tady je ten papír. Ztracené položky, případy. Je to svázané provázkem.
No to jsou případy, kdy se někdo ztratil. Asi. Vždycky nějaký klient si to objednal. Nebo něco takového. Co to nedělá detektiva on? Tak co tady ještě prozkoumáme? Podnos na tabák. To už jsme zkoumali. Tak potom tady... Dopisy. Odesilatel nějaký Himino. Psali tomu. To byla žádost o pořešovanou osobu, která se ztratila asi na té hoře. Kde jinde? Uhum. Že byla odpálená. Pořešovaná osoba. Odpálená. To bych nazval asi trošku jinak. Haruka je stále naživu, vím to, ale musí se něco udělat a to rychle. Zase nějaká ztracená osoba. A to byla to byla nějaká dívka. Ztratila na nějaký holky se ztratila. Hisoka. Nebyla to ta na začátku, jak byla v té stoce zatopit? To je možný. To byla ona. Teď nevím, jestli se jmenovala Hisoka, mě ty jméno. Teď zapadá sluníčko. Nastává noc. Jestli plánujeme překlad dalších dílů této série, jako myslíš týhletý Fatal Frame? No ten poslední bychom mohli. Uvidíme, jak to bude mít u vás popularitu. Hledejte Himinu, teda tu holčinu. Jo, co se objevili tady to? Se nám to uložilo. No já mám stream od 10 ještě jeden. Takže už tady asi velký pokrok neudělám. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Vykřičník od té mezera číslo. 0,1... 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Jo? Tak. Pravidla posílám do chatu. Tak. Valhalla tady otázka. Ladislav. Nebudeme překládat. Překlad už probíhá. Jo? A... My překládáme hry, za které nedostaneme do držky. No. Málo jste nás podpořili v boji proti mocenským lokalizačním týmům, já už jsem si to i napsal, ale takhle to posílám. Takže... si musíš počkat, až to vytvoří oni. No. Raději budeme dělat hry, které ještě někdo na tom nedělá. Někdo se za mě vydával a přeposílal to všem a tohle nesmysly. Nemáme to zapotřebí dělat zle. No. Nebo oni dělají zle nám, že jo, ale... Takže si hezky počkejte. No. Třeba tuhle někdo nepřeložil, tuhle tu hru. Tak to si můžeme dovolit, že jo. Za to do držky nedostaneme. Tam nemůžu jít. Mám použít RT, to mi ukáže. A duch ukazuje, že mám jít tudy.
Jako oni se vydávali za mě a posílali to i jakoby do Vortexu a Indiana, úplně Magora ze mě udělali. Já to nemám zapotřebí, jako. Blbý je, že si všichni mysleli, že jsem to fakt psal já, přitom se to nepsal, tohle. Tam si někdo dá logo Pařanský raj a dělá ze mě kokota tam. A všichni to žrali od nás, jako, no tak, co to je za podporu tohle? Ještě pak vznikala petice na mě. Pět let překládej, tak ještě pět let počkejte, no. Jak říkám, málo jste nás podpořili, jo, a tady nejde o finance, ale nechali jste na nás nadávat zbytečně, nesmysly, tak si to sežerte teď sami, jo. My jsme vám vycházeli vstříc, akorát to furt ty překlady opadají a opadají. Do SML se přiregistrovalo 200 lidí, ale edituje tam skutečných jenom pár jedinců, jo. Takže zájem o to nemáte, no. A neustále akorát si stěžujete, ale nejste vůbec vděční za ty češtiny. Já zjišťuju, no, že ty, no, to ne, je to škoda slov, jako. Silnice se propadla a kamenné schody jsou odříznuté. Musel to být ten sesuv půdy. Zdá se, že stará cesta pokračuje po okraji útesu. Já kdybych na těch češtině nebazíral už jenom kvůli sobě, že si to rád hraju v češtině, tak bych se asi, já aspoň osobně bych se na to vypadl. Ale tím, že já jsem za ně rád, tak jo. Ale jinak jako ohled na vás moc brát nemůžu, protože vám se nezavděčí člověk jako ničemu. Vy budete furt omílat tu Valhalu a tyhle a my budeme furt dostávat akorát do držky. No. Nepodporujte Ubisoft, vyserte se na něj. No. Ten na nás zanevřel, skončil s češtinama, teď leze jinému distributorovi do prdele, která absolutně o češtiny zájem nemá. To je jeden z nejhorších distributorů v Čechách vůbec. A nebudeme to podporovat. No, jako Cenegu a tyhle. Mohla by být o Hisoce něco vědět. Mohla by vědět. No, pokračovat. Tak musíme jít jinam. Hele, už je konec hlasování, já to nechám na příště. Jste mě rozohnili akorát, už se mě neptejte na Valholu a na Bannerlord, nebo jak se to jmenuje. Nebudeme překládat, nedostanete to. Počkejte si, jo? Tak. Ještě, že máš jenom PlayStation 5 a nemusíš tohle řešit, veď. Já už jenom hlava praskne, ale já vím, co udělám. Já tady můžu nastavit takzvaně filtrování slov a já na tyhle hry i na Discordu dám do spam filtru. Takže už pak, až dáte otázku, tak se to nenapíše. No. Bannerlord a Valhalla bude zakázaná. Od dnešního dne. Takže to byl první gameplay a určitě by se to zasloužilo i pokračování. Aspoň z mýho hlediska, jo. Takže, jo. Dělejte screeny klidně, já taky nějaký udělám, co se mi tam nezdálo a opravíme. Jo. Aspoň hlavně ty, co se týče menu a takový jako položek fotografování, takový, co používáte furt. Jo. Samozřejmě tam by bylo milion věcí, ale tohle se do editačního systému nedostane. To jsem říkal v rámci toho úvodního videa o té češtině, že ten struktura těch souborů a tak, jak je to dělaný, to prostě tou formou dělat nepůjde, takže za stolik editací tahle hra nedostane, to abyste viděli. Musíte se spokojit s tím, co je nějaký na editaci, ještě na to uděláme, ale spíš takový ty extra hlavní. Jo? Tak já se kouknu, jak jste hlasovali, kolik jste tomu dali. Jeden byl pro jednu a
6 bylo pro 2 a 8 pro 3. Tak to získává nakonec nejvíc. 3. Tak dobrý. Jsou tam 3. Je to tam. Zbyněk tě brání a teď to zabalil Zbyňku na tom překlady her, nebo kde jsi to byl, nebo nějaký ten server, že to mi říkal Ondra. On tam taky chodí. Já nevím, překlady her to je, nebo něco. Jsi tam byl roky a kvůli mě se tam nějak akorát to zabalil. No, nebo nějak, něco se stalo, já vím. No Zbyněk brání Pařanský ráj, no a pak akorát je na to bytej taky, teda. A ještě ho jako zneužili v jednom tom, jak byl ten, se řešil ten Lotr, co jsme přeložili, tak tam brali jeho slova do ús a vyloženě ho zneužili ve neprospěch jakoby tohle kanálu, chudáka. No, no útočí na všechny, co se dá. Já už to řešit nechci. No. Akorát to dělá zle mezi lidma. Raději budeme překládat hry, které přeloženy nejsou. No, tak. Dobrý. No. Razítko jsem dal, tak asi jdu děkovat teda. Ještě bude jeden stream, bude ten, jak se tomu říká, hvězdný války, no, Star Wars dáme si. Na to se těším, to se uklidním. Už mě nechte s těma češtinama na to. Tak. Tak děkuju všem bronzovým členům za jejich podporu. Vypsaný jsou tady nahoře. Díky moc. Tak potom děkuju silverům, stříbrným za jejich podporu. Jmenovitě Jirka CZ 2K, Martin Cajdl, Patrik Polivka, Michal Pařan, Pavel 1312, Michal 333, Pomelo Box, Martin Elhota, Domcar 19, Radek Hocký, Jiří Hájek, Libor Mlčák, Martin Miller, Josef Mach, Juan Zvonař, Jan Bednařík, Jiří Emerici Vlk, Jiří Broš, Lumír Malík, Mint, Jiří Jaroš, Andule, Milan Pecha, Ivan Kalivoda, Rostě Kuba, Jindřich Podraský, Karlo 72 a Rara. To jsou stříbrňáci, já vám děkuju. A děkuju Goldum za tým Strider CZ, mrkněte na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy, Petr Šile doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karolin hraje tam na kytaru, děkuju Zlatému Markovi Schneiderovi, Lukášovi Zetkovi, Petrovi Porchusovi, Jakubu Mackovi, Ardymu Rimrovi a Eriku Chymičovi, Zlatý Pařani Gold, díky. A speciální poděkování patří děkuju moderátorům, díky, děkuju četařům, Jan Janko, děkuju followerům, 50 Otu Forts a Term One Was, díky. Nový veřejný odběr dává Emery Bar, díky za tvýho bráchu, který má tuhle sérii rád. A nový pařanský člen Josef Chvátal, díky, má 20 pařkovnů. Tak naviděnou, zdař a pař, hezký víkend.